Ahoj děti, jsme na straně 49, nadepsané E2 a pokračujeme druhým cvičením. To zadání se tady na těch dvou stránkách opakuje, takže si ho přečteme. Počítej, můžeš použít do počítadlo, anebo také nemusíš. 14 minus 5, Můžete na dopočítadle, anebo v hlavě zvládnete s rozkladem, když nevíte i hned výsledek, přes desítku. Takže 14 minus, kolik, abych se dostal na desítku minus 4. No a 5 rozložíme na 4 a 1, takže ještě odečtu 1 a rovná se 9. Takže 14 minus 5 rovná se 9 ještě druhý příklad, 15 minus, 15 minus 6, zase, abych se dostal na desítku, minus 5, šestku rozložím, minus 5, minus 1, rovná se 9, takže výsledek tady je 9. Rozumíme? Já si myslím, že ano, protože jsme to už dělali několikrát, takže prosím, přerušte video, no a potom si porovnáme řešení. Line, prosím, jdeme porovnávat řešení. Tak, mrkneme na něj. Takže tady jsme vypočítali 9, tady také 9. 15 minus 7 rovná se 8, protože jsme si mohli pomoci rozkladem. 15 minus 5 minus 2 rovná se 8. Tak, 14 minus 8. Pokud nevíte, použijete rozklad, pokud víte. Že je to 6, tak ten rozklad může skloužit jako kontrola. Další příklad: 15 minus 9 rovná se 6, 14 minus 9 rovná se 5, 14 minus 6 rovná se 8, tady jste to dokázali, 15 minus 8 rovná se 7, 14 minus 7 rovná se také 7. Máte to? Výborně, tak jste se zase zdokonalili v odčítání do 20 přes desítku.